Dámy a pánové, já vás vítám u mýho dalšího dílu na hru Driver San Francisco. Teď jsem si ho dlouho nezahrál, takže zase mám na něho chuť. On taky nic jiného tím rozehrát ani nemůžu. Tohle dělat nebudu. To jsem dělal minule a chlapci, stačilo. Stačilo mi. Takže chci zajet sem. Do toho nového města, nebo do nějakého města, prostě tady. A mohlo by to zrychlit, chyba, protože ono tady... Jdeme na příběhovou misu. Počkej. Zkušební jízda. Využijte ordera k získu informací o Jerichově plánu. Jdeme na to. Jdeme na to. Tohle je jeho styl, brácho. Přesně tak. Využijte ordera k získu informací o Jerichově plánu. Takže jdeme ho... Nevím, nasilnit asi, nevím, co jdeme dělat. Ale jdeme prostě získat ordera a získat informace. Jericho crew. No. Ježíš, pozor. Dostaňte se k ordelovi, nemám časomíru, že pohoda. Kudma. Jasně, Kudma. Krátkou to vezmu sem. A u ordela jsme během pár sekund. Dobrý, jsem tam. Pozor. Také auto má. What do you want, Ordell? Why are you wasting me on kid stuff, sweetheart? I'm the best damn wheel. Lte Leila. We'll see. Can you use a GPS? Ty ale má dobré auto, jak svině. Má korvetu. Je korveta, vole. Já ty si prdel, že má korvetu. Co jak budem dělat? Jeďte. Má. Má čas o míru. Musím asi přesvědčit Leilu. To jsme my. Call me, sweetheart, again, and I'll string you up by the balls. I'll bear that in mind, honey. Just keep pushing me. Dobrý. Máme, ty vole, ta časomíra ale utíká rychle. Kdyby to chtělo. A! Au. A! Brzda! Dělej. Just watch me. Já se snažím, Leilo. Uhněte. Ještě, že uhnul tak sami od sebe. Super. Pozor. Jede šilenec. Já nevím, kolik natáčím, já jsem zase nevzal mobil. Proč mám také lagy? To je? Lagy pryč. Chápete ty lagy? Prhubu. Kolik ještě? Já to nedám. Já to férově nedám. 12. 13. Jo, dám to. 14. Dobrý. Mám to. Je to tam. Fuh. Ho, já si promobil. Čekej. Já ho mám tady. Dobrý, mám ho tady. Brzy zavolám. To je všechno? Toto je příběhová mi... Dobrý teda. Jako jsme měli jako něco. Leilou někam do piče, jako na pár bodů a... Jedině se vám řekne, že OK, díky moc. Ordele, vole, a běž do piče. Super. Komise úplně pro nic za nic, jo. A... tak jo. Zůstávají nám ty super mise. Tahle mise, což nevím co je, ale tu bych mohl udělat hnedka. Doufám teda. Dojďte do nemocnice, jízda o život. Jdeme na to. Christ, Sam, you never handled any of the arachnids while I'm not there. What were you thinking? I didn't know it could jump so far. I feel cold, real cold, and hot. And wow, you gotta see these colors. The Congolese dream widow? A single bite means psychedelic brain warp, then coma.
Ne, já budu muset jezdit určitou rychlostí. Jak pojedu dlouho pomalu, tak on bude v prdeli, on půjde do komatu. Že jo? Nebo ne? Tak on dojede do nemocnice, dobrý. To je v pohodě, to je v pohodě. Ty blbec, vole. Ty vole, dobré, já už to chci, ale. Takže dobře si s tím zatáč. Půl na 30. To si ze mě děláš prdel. Dělej. So warm and fuzzy, curling up on a big old fuzzy bear's tummy. No, stay away. It's a hungry grizzly. It's gonna eat you. I think you got a very funny haircut. That hurt, Tony. That means you're still alive. Trying to get to sleep here, Mrs. Balloonhead. Spider, for Christ's sakes. Small as a bean, with a mean streak a mile wide. Keep talking, pal, keep talking. Just leapt at me. Right at my face. Ještě čtyři. Tak to není prdel. To není vůbec prdel. I know you, you look familiar with your big googly eyes. Ooh. I can see a light. Mother, is that you? Ah, hell. Stay with me, Sam. Stay away from the light. Smíček. Oh, okay. Dětky, to zvládnem. Stay away. Pojď. Wait, hold on. Or is it walk towards the light? Tell you what, just stay where you are and enjoy the light. Don't move towards it, don't move away from it. No, Sam, it's the hospital we're going to. The hospital. Poslední destin. Dělej. Dobrý, v pohodě. Tak. Wow. A to nebyla prdel, hoši. Koma odvraceno. Díky bohu. Už nikdy víc. Stále jste se klepal jak ratlík u té mise. A teď přichází, dámy a pánové, ta osudná mise. Jo, tahle ta mise. Tu máme všichni přece rádi. Haha. Bomby. Tuhle misi mám strašně rád. Ty vole. Tak jo, jdeme na to. To bude v prdeli, já to nedám. Já už to tuším. Já to nedám. Ty vole, tak jo, jdeme. Anything fast and low. Hell, anything low will do. Počkej, najedeme se. Tak, a na to potřebujeme. Tak. On je někde tady jeden. Když najedu. Počkej, když najedu sem. Tak se nemusím se nějak na tu. Píče, kam to zase jedu? Počkej, jak jsem prostě tady.
No, teď pojedu nahoru, směr tahle dálnice, teď potřebuji zatočit. Nejlíp sem. Simo. Já to takhle. Takhle. A to potřebuji zase nahoru, kurva. Nahoru. Počkej, udělám to takhle, udělám to takhle. Jsem tady. Já nevím, ale... Sejdu tam, prostě pojedu za nima. No ještě, zastavím sám. Je pomoc. Tak. Máme trošku nějaký odraz. A já tu dám sám, že jo. Okay, here's the plan. I'm gonna glide us underneath each trailer and defuse the bombs. You're gonna do what? Tady ta část ještě v That pohodě. must be them up ahead. Yeah, I see them. Už se zajedu. Sam. Oh God, I see it. Keep her steady. This is impossible. No, it's not. I'm gonna try. We did it. A We did gedno. it. Hey, don't get ahead of yourself. We've still got one more to go. This is still suicide, man. Only if we die. A zjistíme tu krutou pravdu. Pech, pech. Gonna have to get up high and shift real quick to catch all these bombs before they detonate. Oddálit. Já to takhle. Ale my si máme to načas, že? Kurva. Gonna take my head off trying to drive počkej, under a rig počkej. In this thing. Pojď No mi. way this is gonna fit under one of those big rigs. Ne. To je vypičený, spičený auto. Stop all those bombs from detonating. I'm gonna have to shift up high and move fast. Nice and low. This should do nicely. Dělej, dělej, dělej. Now, where's the next one? Tady. Ne! Ty vole, jak to je, věci. Hej, ty vole, to... Vy do piče. Hej, ty vole, ty si... To je tak... Pojebaný... No! Ty vole, 2 minuty, kolik musím udělat? Co musím ještě udělat? A počkej. Tady. Tady. Ne. Vem tohle. Okamžitě ber toto. Tam tím nenajdeš. A tohle. To zvládnu. Zajedu si před to. Tak. Easy. A kolik musím dělat? Počkej. Tak. Dopředu. A jich je víc. Kde to je až? Vy mi děláte prdele. Férově si mi děláte srandu. Tak. Yes, just one more. Ještě jeden. Ještě jeden. Počkej, tak to si vychutnám. Počkej, otoč to a jedem.
Tak a pojď mi, hošku. You need to step it up, John. Ještě? Řekl jsi ještě jeden. Ty vychcaná mrtko. Ty on řekl jeden, vole, to je zrada. No tak. No tu nejde žádné auto, že? Tu jede. Udělám to tak, udělám to takhle, protože on jede tu dma. Tady já ho fajně vokčiju, pojedu tu stranu. On pojede, on teď za to, on teď on tam stojí. Fajné, to je fajné, to se mi moc líbí. To je moc líbí, když on tam stojí a já se tam fajně zajedu. Gotta keep my eyes on the city. Ty vole, ten... ty vole, to je tak piča na mise toto. No dobrý. Dobrý, já už jsem to uložil tady. Udělám to, udělám. Udělám to jednoduše, udělám to jednoduše, tady tyhle ty nákladňáky, oddálím to, udělám normálně regulárně, v pohodě teď. Mám na to trik. A je tam. Jeden. Druhej. Jeden někde sem, tak to si odchytnu. Tři. I'm gonna stop all those bombs from detonating. I'm gonna have to shoot them high and move fast. Další. Hele, hele, hele. I'm gonna take my head off trying to drive under a rig in this thing. No way, this is gonna fit under one of those big rigs. Yes, just one more. Tady nevadí, máme tohle. Tady to zastavím. Je výhoda, že tady paně. Tak, easy, easy boys. Tady někde je další, tak počkej, tak to si hnedka odchytím. Nebo co, někde si počkej, tu je někde cestička. Hele, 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 hele. Bat. Brzdí, brzdí. Jo, mačkavě. Ní. Tak. Tady stojíš, když chceš prostě na porážku, tak se měj. Now, where's the next one? Nevím, ale... Když bych sem podchoval... Když bych sem podchoval to udělat, takže počkej, kolik mám času? Ty vole, kde jsou? Dobré, ale hoši, kde jste? Ale tady jsou. Hezky dodge. Ty vole, dobrý dodge. Tak dobrý, že... Píče se s ním jezdí. Tak, 6, 7. Právě tam. Another one down. Chip high.
teď za mnou. Za mnou je další, to je osmej. Počkej, a ten je zase... To je ten statom... Ten, co je tady. No, mě si odchytnu tímhle stylem. Tak, a jen proč tam u něho stojí ti, že? Jsou úplně jako šulini, jen proč tam tak stojí, četě. Need to step it up, John. Ještě dva. Jako do to zvládl úplně rychle, tak má u mě obrovský respekt. No, já se mu klaním. Férově se mu klaním. A počkej. Blbne mi zvuk. Já zblbne zvuk, vole. A dobrý, tohle zvládnu. Tak. Mám to. Ty vole, já to mám. Tuhle tu nahouby misi jsme splnili. Díky bohu. Díky bohu a už nikdy víc. Tak dáme si ještě tady předchozí události. Kyanid, ty vole. No, to je pěkné svinstvo, Kyanid. Ardell Williams is driving for Jericho's crew. I'm just gonna borrow him for a while. No a při tím díle půjdeme asi už na kapitolu číslo 6. Nevím, kolik to, tahle hra má kapitol. Ale se nám to pěkně rozplétá, ten koloběh. A ona se ta hra fakt až tak dlouhá není. Ty vole, no. Ty vole, tyhle ty mise, co teďka byly v tomhle, téhle té kapitole, ty mise, co byly. Hoši, to nechcete, to férově fakt nechcete, jako. Takže OK, pokud se vám tento díl na hru Driver San Francisco líbil, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč to dali. A my se uvidíme u dalšího dílu, a tím teda čus.